Ptáš se mě, co je tohle za hru? Téhle hře se říká život. Zazvoní ti budík ve 2:30 a tobě nezbyde nic jiného, než rychle vyskočit a začít fungovat. Toasty na snídaní ti doplní staminu a když přidáš i extra pálivý kečup a cibuli, tak tě to pořádně nakopne. Během toho, co se dělají toasty, zjistíš, že jsi směl dát budíka dřív, nebo aspoň na tom záchodě nesedět tak dlouho. Základní hygiena je doplněna pořádně kvalitním parfémem, protože nikdy nevíte, kdo zas někde nebude mít na zaplacení jízdenky. Oh my god, toasty! Jo, a když použijete pečící papír, tak už nikdy nebudete muset čistit toastovač. Bývá už jen pár minut a je potřeba trochu pohnout. První level začíná už za chvilku. Ještě nasypat pár boosterů, respektive medikamenty pro dementy. No a jde se na to. Čas ubývá rychleji, než bych čekal. Levely nepřeskakuju, takže jedu pěkně dolů. Tady už na mě čeká služebák, kterého jsem dostal za rok služby. Řidiče dostanu až příští rok prý, pokud budu brát dostatek přes času. Rychle doběhnout k nástupišti a zkontrolovat, jestli mezi tím ten vlak nerozkradli na železo. A začínáme předletovou kontrolu. Motor je na místě, stěreče stírají, tak můžeme kopnout do vrtule. Ještě zadat kód ke své kreditní kartě, aby vám mohli případné pokuty rovnou strhnout. Motor běží, teď už zbývá jen vyhnat krysy a zkontrolovat případné bezďáky, jestli mají platnou jízdenku. Vypadá to čistý, tak můžeme pustit trochu šťávy. Tady vám do toho nebudu kecat, abyste si užili krásné svítání a cestu do Brna. No a jsme v Brně. Čas na odměnu a konečně budu moct využít ty zlaťáky, co jsem našel pod sedačkama. Odměnu si vybírám podle toho, kolik jsem den předtím uběhl kilometrů. Včera jsem uběhl 0, ale i tak si dám Kinder Bueno. Tady jsem to musel stříhnout, protože mi uvízla ruka v tom otvoru a museli tě rasiči a vyprostit mě. Ruka zachráněna, odměna taky, tak a teď zasloužená chvilka odpočinku. Ve výcviku nás učili, když předvedete Lachtana, tak se spawne nový vlak. Ty krása, ono to pak funguje. Naštěstí se to spawnulo i se strojvedoucím a já mám na cestě zpátky pohodičku. 8 ráno, level dokončen, stroj jsem předal kolegovi, miliony vydělány a můžu se jít vyplácnout domů na gauč. Tak zase příště.